Já netuším, jaké je to po téměř 3 letech nastoupit v základní sestavě pro ligový zápas, ale Filip Panák ano. Slomali s vámi nějaké emoce, nebo už je to překonané? Ono to bylo tak dlouhý, že už je to překonaný. Samozřejmě ten zápas, nebo před zápasem jsem cítil nervozitu. Bylo to takový jako, kdyby to bylo úplně první zápas, ale já už nějaký hrál za Bčko plus přípravy, takže zase jako do neznáma jsem úplně nešel, ale samozřejmě to tempo a lidi a celkově ta liga je úplně něco jiného, ale že bych jako šel úplně do neznáma, to ne, takže to bylo v pohodě, si myslím. Tu nervozitu, jak jste ji odbourával? Potřeboval jste, řekněme, první úspěšný zákrok nebo kontakt s balonem? Už jak jsem přišel na hřiště, když jsem viděl ten stadion, tak jsem věděl, že to bude v pohodě, že je to něco, kvůli čemu jsem 3 roky čekal a snažil jsem se vrátit. Teď jsem se vrátil, tak jsem věděl, že nemám být kvůli čemu nervózní. Hrál jste v euforii díky tomu? Chvilku určitě, pak už se to zase vrátilo do kolejí, musel jsem se soustředit na to, co máme hrát, jak máme hrát a pak už si myslím po nějakých 10 minutách to bylo v pohodě. Po jedné z těch akcí jsem viděl kontakt ve vápně, kdy vy jste zůstal chvíli na zemi, přiznám se, že ve mně se trochu rozsvítila kontrolka, vy máte něco takového v sobě? Ne, bylo, prostě dostal jsem do lítka, to tak, jak v nějakým jiným zápase můžu dostat, bohužel to k tomu patří a dostal jsem koňár, byl to můj faul, moje blbost a nic jiného bych v tom nehledal, jako s kolenem nemám jako strach, že by nešel do souboje. Hrálo se v Liberci, město, které je spjaté i s kariérou Bořka Dočkala, který pro vás hodně znamenal. Jak moc on vám pomohl v tom návratu na hřiště? Hodně. Bořek je persona v kabině i jako člověk. Na hřišti. Mě pomohl strašně tím, že taky se vracel jako po zranění v tu chvíli, kdy jsem tam byl já, takže mě pomohl strašně, podporoval mě, nebo celkově kluci, Krejda, Hansi, to bych mohl jako jmenovat celou Spartu, fakt jsem Spartě strašně vděčný a budu dělat všechno pro to, aby jí to mohl nějak vrátit.